O nové vládě, která vznikne na základě letošních voleb do poslanecké sněmovny, můžeme zatím mluvit jen s jistou mírou pravděpodobnosti. Je pravděpodobné, že v jejím čele bude Petr Fiala z ODS. Je pravděpodobné, že ji bude tvořit 5 stran, které se před volbami sdružily do 2 koalic. Pravděpodobně už bychom asi dokázali tipnout i některá jména nových ministrů. Ale mnohem víc než personálie nás dnes večer bude zajímat, co vlastně bude muset tato vláda řešit. Jaké jsou skutečné problémy této země a ne ty, které si třeba politici napsali na billboardy. U veřejné debaty vás v Krajské knihovně Františka Bartoše ve Zlíně vítá Jan Bumba. Našimi hosty dnes jsou Helena Horská, hlavní ekonomka Raiffeisen Bank. Vítám vás. Hezký večer a děkuju moc za pozvání. Roman Pomer, prezident cechu obkladačů České republiky a viceprezident hospodářské komory. Dobrý večer. Dobrý večer, taky děkuji za pozvání. Lucie Trlifajová, sociální antropoložka, která působí v Sociologickém ústavu Akademie věd. Dobrý večer. Dobrý večer. A Radovan Vávra, bývalý bankéř, dnes především investor a taky čili glosátor společenského dění. Pane Vávro, dobrý večer. Dobrý večer všem. Po dlouhé době, kdy jsme kvůli koronavirovým restrikcím nemohli pořádat takovéto debaty s publikem, tak dnes konečně můžeme přivítat hosty v sále. Svým hlasováním i svými dotazy budou moci ovlivnit průběh večera i směr debaty. A ještě doplním, že debatu můžete poslouchat na vlnách Českého rozhlasu Plus, ale taky sledovat na našem webu nebo facebookovém profilu naší stanice. První část této diskuse věnujeme otázce, zda tyto volby přinesou změnu v hospodaření státu. Jak se k ekonomickým otázkám staví strany vznikající vládní koalice, shrnuje naše parlamentní zpravodajka Zdeňka Trachtová. Právě ekonomické otázky mohou být jedním z problematických bodů jednání o programu nové vlády. Obě koalice se shodnou na tom, že je nutné začít důrazně šetřit a že by Česko mělo do 4 let začít hospodařit s vyrovnaným státním rozpočtem. Koalice Spolu a Piráti a Starostové už se ale neshodnou na tom, jak by měl vypadat rozpočet na příští rok. Připomenu, že současná vláda hnutí ANO a ČSSD počítá se schodkem bezmála 380 miliard. Podle ODS, potažmo koalice Spolu, je možné oproti tomuto plánu ušetřit až 100 miliard korun. S tím ovšem nesouhlasí druhá koalice, tedy Piráti a Starostové. Podle nich je tento plán nerealistický. Piráti a Starostové mluví o tom, že je možné najít úspory ve výši 60 miliard korun. Obě koalice mluví o tom, že je třeba hledat úspory hlavně v provozních výdajích státu a že je také nutné seškrtat volná tabulková místa. Další nesrovnalost bude pravděpodobně v oblasti daní. Piráti a Starostové mají v programu navýšení daně z komerčních nemovitostí, což ale jednoznačně odmítá druhá koalice, tedy koalice Spolu. Obě ty koalice se shodnou na zavedení digitální daně pro internetové giganty typu Facebook nebo Google, a sice z peněz, které vydělávají na českém území. Otázkou bude ale výše této daně. Zjednodušeně řečeno, zatímco ODS se kloní spíše k nižší sazbě, tak Piráti a Starostové budou pravděpodobně prosazovat vyšší sazbu. Co se týče aktuálního návrhu současné vlády na dočasné zrušení DPH na energie, čili na zavedení nulové sazby DPH na energie, tak s tím ani jedna z koalic té budoucí velké vládní koalice nesouhlasí. Piráti a Starostové ve volebním programu navrhují růst slevy na poplatníka, daňové slevy na poplatníka, v závislosti na inflaci. K tomu se ovšem koalice Spolu staví spíše rezervovaně. No a další nesrovnalost bude pravděpodobně v přístupu k euru a k přijetí eura. Ani jedna z koalic nemá v úmyslu vstoupit v tomto volebním období do eurozóny. Piráti a Starostové s tím ovšem na rozdíl od koalice Spolu výhledově počítají a navrhují vkročit do evropského mechanismu směnných kurzů, který se nazývá ERM2. To je tedy nutný předstupeň před samotným přijetím eura. To byla parlamentní zpravodajka Českého rozhlasu Zdeňka Trachtová. A teď už se obrátím na diváky zde v sále. První otázka, o které můžete hlasovat prostřednictvím tlačítek a těch hlasovacích zařízení, zní: přinesou tyto volby změnu v hospodaření státu? Možnost číslo 1 je ano, přinesou, možnost číslo 2 je ne, nestane se tak. Zahajuji hlasování. Posloucháte veřejnou debatu Českého rozhlasu Plus. Končím hlasování a prosím o výsledky.
To je velmi jednoznačné. 92% hlasujících si myslí, že tyto volby přinesou změnu v hospodaření státu. No, my jsme toho slyšeli hodně o plánech na šetření, na snížení schodku státního rozpočtu. Paní Horská, věříte tomu, že se tak skutečně stane? Nevím, jestli v těch objemech, o kterých jsme tady, nebo o kterých jsme tady slyšeli, ale myslím si, že i těch 92% tady hlasujících ukazuje, že jednak jsme koupili ten slib budoucí koalice. To je důležité. Že to udělají. Že to udělají. To znamená, koalice evidentně voličstvo přesvědčila, že je tu problém a že je připravené ho řešit. Takže pro mě je to velký politický závazek a myslím si, že z tohoto závazku se jakákoliv budoucí vládní koalice, která zvítězila právě možná i také zásluhou tohoto slibu, těžko vymaní a vyklouže se z tohoto závazku. A myslím si, že tato země to opravdu potřebuje. Takže zároveň myslím si, že je to věc, kterou je správné očekávat, že u ní bychom chtěli změnu, ale ta změna nebude jednoduchá. Dokonce si myslím, že jednodušší bude seškrtat rozpočet na příští rok, ale ty další roky budou daleko a daleko složitější. Pane Vávro, je to vůbec nutné? Myslím tím nějakým zásadním způsobem měnit to, jakým stylem bude vláda a stát přistupovat k veřejným financím, jestli prostě není možné pokračovat v tom trendu, který byl nastolen tou vládou, která teď končí. No tak teoreticky to možné je, v ekonomii je možné všechno, ale všechno v ekonomii má svoji cenu. A my jsme za ten rozpočtový kokain v posledních 2 letech zaplatili inflací 5%, a když v tom budeme pokračovat a budeme tady sedět příští rok, tak tu inflaci budeme mít 10. Jak to souvisí, pardon, že do toho vstupuji, jak souvisí vývoj veřejných financí a inflace? Veřejné finance, tak jak je poslední 2 roky provozovala naše vláda a bohužel i parlament, tak znamenaly dodatečné stovky miliard peněz do ekonomiky, které ta ekonomika nepotřebovala, nezasloužila si je. To znamená, tyhle ty peníze udělali to jediné, co mohli, tlačili na růst cen všeho. To není jenom ta dnes tak často skloňovaná elektrická energie nebo ceny nemovitostí, ale skutečně stačí si dojít koupit jakékoliv potraviny a vidíte to okamžitě. Pane Pomere, z pohledu podnikatele, z pohledu člověka, který ví, co to je nést odpovědnost za firmu, z pohledu řemeslníka, jak významné jsou ty debaty o schodku státního rozpočtu, výši státního dluhu? Ono, z pohledu řemeslníka to je taková složitá věc. Já nechci začít odzadu, když jste řekl řemeslník, ale ono je těch řemeslníků je málo. A ten řemeslník si poradí, že skutečně on taky navýší ten řemeslník tu cenu a je čím dál tím dražší a dražší. A jak tady řekl pan Vávra, že inflace 5%, tak si myslím, že řemeslo jako takový skutečně navýšilo za posledních pár měsíců možná o 10, 12 i 20%. Jo? Takže tady k tomu asi z pohledu řemeslníka, řemeslník se s tím stotožní a on taky zdraží. No a je pro vás tedy zajímavá nebo dokonce důležitá ta debata o tom, jestli budeme mít schodek 100 miliard nebo 500 miliard, anebo to je něco, co z pohledu jaksi člověka, kterému leží na srdci provoz jeho firmy, až tak zásadní není? Samozřejmě. Ono, řemeslník, který pracuje sám, ten si poradí, ten zdraží, ten prostě se bude mít stále v České republice dobře za jakéhokoliv období. Samozřejmě firma, která nějakým způsobem už zaměstnává další lidi, a nemyslím velkou firmu, ale stačí malá firma 10, 15, 20 zaměstnanců, tak ta bude muset taky přidávat těm lidem, aby u té firmy zůstali, protože těch lidí na trhu je stále málo. A tohle je přesně problém, která prostě bude spirála. To znamená, když se bude stát dělat na dluh, což já beru dluh, že je vlastně zvyšování mínusového rozpočtu, tak v tu chvíli zjednodušeně i ta firma musí na dluh a všichni vlastně jedou na dluh. A je to spirála, která to roztočí do nepředvídatelných částek. Paní Terlifajová, pokud platí, co říkala Helena Horská, že zjevně velká část veřejnosti koupila ten slib, že s tím politici něco udělají, že začnou řešit schodky, že začnou jinak přistupovat k veřejným financím. Je potom teda jednoznačná společenská poptávka? Tak nemůžeme říct, ty výsledky voleb úplně neříkají, že to se 100% podpora té společnosti. Tady naše hlasování, jak by řekl sociolog, to je asi není reprezentativní vzorek české společnosti tady dneska, ale co mi přijde důležitý říct je,
To vnímání nějaký vlády jako rozhazovačný určitě v té společnosti je velmi silně přítomný. A ta debata, ale a to máme tu zkušenost s ekonomické krizi, a to teďka vnímám jako velmi důležitý téma, je, zda to bude cestou primárně úspor. A nebo zda se budeme i dívat na to, do jaké míry to zvyšování schodku státního rozpočtu souvisí s tím, že některé ty kroky předcházející vlády vedly ke snižování příjmu, jako bylo zrušení superhrubé mzdy a její způsob, jak to proběhlo, nebo zrušení daně z nemovitosti, znamení nemovitosti. Takže za mě ta klíčová debata, pro tu společnost je zajímavá, není otázka jenom, jestli snižovat schodek, ale jak. A jakými nástroji. Hmm. A to znamená, že tedy, kdyby to mělo jít cestou těch škrtů, řeknu to slovo, z vašeho pohledu jednoznačně špatně? To je těžká otázka takhle obecně říct, ale z pohledu nějakých sociálních dopadů s tou zkušeností, co máme být minulý ekonomický krizi, tak to je velmi rizikový. Speciálně v té sociální oblasti ty efekty jsou opravdu, jako viděli jsme to, že v době té předcházející ekonomické krize ty škrty vedly k tomu, že to období mezi lety 2008-2014 bylo období, kdy ty domácnosti opravdu byly v nejkrizovější situaci, téměř polovina domácností neměla téměř žádný úspory. Je to období, kdy rostly exekuce rapidně a je to taky období, kdy rostla jako polarizace a vnitřní konflikty v té společnosti. Takže je to nějaký velký riziko, před kterým stojíme určitě. Paní Horská, vidí i ekonomka vašeho typu v tom riziko, že pokud by tedy k tomu snižování schodku mělo dojít prostřednictvím škrtů, že to může vést k velmi problematickým koncům, včetně sociálního napětí? Tak já bych ráda zdůraznila ten rozdíl mezi tou reakcí na globální finanční krizi, to je ta vlastně poslední ekonomická krize, protože COVID, a to asi nemusím tady zdůrazňovat, vlastně nebyla krize jako taková, to je šok. To je šok, který postihl ekonomiku a ta ekonomika také na to jinak reagovala. Takže to je důležité si uvědomit, ten rozdíl. A zároveň ještě dodám k tomu, ozdravení veřejných financí se dá dělat chytře a hloupě. Hloupě je takové, kdy se většinou prostě řekne často od hranatého stolu, tak pojďme to tady osekat, tady to bude možná politicky méně bolet, ale bude to mít vysoké ekonomické náklady. Určitě to je jednodušší? A nebo udělat to chytře, a to tak, že se půjde do toho, my ekonomé tomu říkáme, co má nejmenší multiplikační efekt. To znamená, to, co když poškrtáte, tak možná spíše ekonomice pomůžete, než ji uškrtíte nebo přiškrtíte. Dám příklad, aby to bylo jednoduché. Když budeme opravdu transformovat státní správu směrem k digitalizaci, tak jsou to úspory, které všichni, včetně myslím, že živnostníků, včetně vás, tady posluchačů, včetně vás i diváků, ocení. Naopak, bude-li se škrtat v investicích do infrastruktury, do fyzické infrastruktury, do rozšiřování digitálních sítí, tak to jsou ty hloupé škrty. Takže oni nejsou škrty jako škrty. A také se změnil mimochodem makroekonomický mainstream, taková ta hlavní myšlenka, kde si před globální finanční krizí mezinárodní instituce, včetně Mezinárodního měnového fondu, radili, dělejte ty škrty, nejlépe 2/3 spořte z výdajů a 1/3 hledejte v nových zdrojích. Ten konsenzus se trochu posouvá k té balanci. To znamená spíše ten světový konsenzus, nejenom ten náš světový konsenzus. A tam je ten důraz na ty chytré škrty a chytré hledání nových zdrojů. Radovan Vávra, všiml jsem si, několikrát přikyvoval během této řeči Heleny Horské. Když jsme vedli před volbami sérii debat v Českém rozhlase, tak v jedné z nich třeba ministryně práce a sociálních věcí Jana Maláčová z ČSSD říkala, že ve státním rozpočtu vlastně nejde škrtat, pokud by nemělo dojít k omezení služeb státu. Platí to? Ne, to samozřejmě neplatí. To by platilo pouze tehdy, kdyby celá výdajová stránka státního rozpočtu byly pouze sociální transfery, což nejsou samozřejmě. Jo. Čili ty sociální transfery u nás dělají velikou část, ale není to takhle. Kdybych se chtěl paní ministryně Maláčové zastat, tak bych řekl, že by to byla pravda, kdyby to ona vztáhla na svůj rezort. Protože Ministerstvo práce a sociálních věcí je tady od toho, aby tlumilo právě ty sociální dopady, aby na nás všechny rozprostřelo nějakou sociální deku, aby se o nás postaralo ve stáří. Takže je logické, že když na těchto výdajích začnete utahovat kohoutky, tak to pocítí prostě ten, komu ten penězovod začne vysychat. Ale, jak říká správně Helena, to vůbec není naše současná situace.
Já bych se chtěl jenom na vteřinu vrátit k té asi nejdůležitější myšlence. Finanční krize před 10 lety byla krize jako z učebnice. Byla to situace, kdy se rozbily peníze, kdy nefungovaly peníze. Ale to, co zažíváme poslední 2 roky, je něco naprosto nesrovnatelného. Peníze naopak fungují skvěle a i tak zadlužený stát, jako jsme my, jich má pořád hromadu. Takže já taky doufám, že ta konsolidace veřejných rozpočtů bude inteligentní, bude postupná a nevyvolá dodatečné škody. Může tato konsolidace přijít bez zvýšení daní, pane Vávro? Může přijít bez zvýšení daní pro nás, jak tady sedíme, teda pro občany. Já jako makroekonom bych navrhoval zvýšit sazbu daně z příjmu korporací, protože mně se zdá naše sazba 19% neodůvodněně nízká, a to bez ohledu na to, v jaké situaci se nachází rozpočet. Já bych doporučoval tuhle sazbu postupně navýšit až na nějakých 22%, ale zároveň bych biznisu udělal jasný slib, že to nebude doprovázeno sektorovými daněmi, bankovní daní, telekomunikační daní a tak dále. Pane Pomere, jak vy se díváte na to celkové daňové zatížení v České republice? Představuje to pro vás nějaký problém, nebo to ještě jde? Samozřejmě každý podnikatel by chtěl platit daně co nejmenší. To je samozřejmě, nebo každý z nás by chtěl platit co nejmenší. Já jsem trošku přesvědčený, že stále prostě vnímám, že ten výběr těch daní, i když poslední vlády slibovaly, jak zlepší výběr daní, tak si myslím, že nefunguje prostě tak, jak by měl. A je potřeba provádět takovou nějakou kontrolu všech těch daní, které se prostě vybírají. To já vnímám jako jednu takovou stálou věc. Takže pardon, že do toho vstupuji, ale dřív, než se začne přemýšlet o nějakém zvyšování nebo změně sazeb, tak dodržovat to, co už platí. Já jsem o tom naprosto přesvědčený. Já třeba jsem byl zastáncem a i když to vnímal jsem i u nás ve sféře živnostníků různých, já jsem byl zastánce EET. Jo. Já prostě myslím, že to EET mělo nějakým způsobem narovnat skutečně prostě všichni vyplatili ty daně stejně. Jo. Já neříkám, že dneska otéká hodně peněz do černé díry nebo takový. To si nedovolím tady tvrdit, i když si to prostě někde prostě vnímám. Ale ta kontrola je tam prostě špatná. No. A samozřejmě, čím se víc zvyšují daní, tím každý vymýšlí, co nejvíc je nejméně platit a tím pádem se vybere daleko míň. Tohle je podle mě strašně jednoduchá matematická úloha, která má prostě logiku. Jo? To znamená, já tvrdím, všichni daně platit chceme. Já tady nechci říkat, čeho já jsem zastáncem, jestli rovné daně, jasné daně, jednoduché daně. Daně má být jednoduchá. Já třeba tvrdím, že strašně moc se dá podnikatelům pomoct i ve výběru daní DPH. Já prostě léta bojuju se svýma lidmama kolem toho, aby se prostě DPH platilo ze zaplacených faktur. Tím by se ta daň úplně prostě změnila. Jo? Takže slovíčko zvýšit daně mi nepřipadá prostě jako, že by zachránilo ekonomiku tady toho státu. Paní Trlifajová, je diskuse o daních citlivá i z pohledu dopadů do celé společnosti? Je to zásadní, jak si i pro zdraví společnosti jako celku, jakým způsobem budou nastaveny a vybírány daně? Já jsem hrozně ráda, že tady v té debatě se bavím o tom, že daně neznamená jenom daně z příjmu zaměstnanců. Že to je hrozně důležité. Myslím, že to velký téma opravdu dneška je to danění těch velkých korporací. Potažmo, a to myslím jako taky velký téma pomezí sociologie a ekonomie, je daně z kumulace majetku u těch nejbohatších, a to mluvím o těch nejbohatších promilech společnosti. Takže v tohleto pohledu je to důležité a je to hrozně citlivý. Z pohledu, když se na to podívám, a já specificky jako rozumím víc těm nízkopříjmovým skupinám, takže já trochu nerada mluvím o společnosti jako celku, ale čím nižší má člověk příjem, tím důležitější pro ně je i malej rozdíl v příjmu 500 o 1000. Je to velmi pociťovaný. Jak jsem říkala, máme tady pořád čtvrtinu obyvatel, který nejsou schopný zaplatit nečekaný výdaj ve výši 11-12 tisíc. Takovéhle skok jako zároveň ta zrušení superhrubý mzdy vedlo k nejnižšímu nárůstu mest, čistých mest u těch nízkopříjmových zaměstnanců. Paradox. Takže to je jakoby, myslím, za mě ta velká otázka, jako opravdu, jako je to něco, co je úplně v pořádku, ale ještě, když mluvíme o těch jako možných příjmech toho státu, je tady ještě jedna velká oblast, která se občas zmiňuje na okraj, ale to je, že my tady máme 8,6% lidí v exekuci a 1,3% osob, který procházejí insolvencí. A ty nezapovětelné částky, které těm lidem zůstávají na život, jsou tak nízký, že ty lidi jsou nucený, aby alespoň část příjmu měli mimo formální ekonomiku.
Neříkám, že většina těch lidí pracuje na černo. Většina těch lidí má nějakou smlouvu. Když se podívám, jaký máme počet nezaměstnaných a kolik lidí v exekuci insolvence, jak to je velký rozdíl. Ale umožnění s našího vystoupení z té exekuce, rychlejší průchod insolvencí a vyšší nezabavitelná částka je taky něco, co vlastně ty lidi bude vracet do té formální ekonomiky a proto mít pozitivní daňový dopady. Helena Horská se hlásila o reakci, hned vám ji dám, ale ještě předtím, než uslyšíme tuto odpověď nebo tuto reakci, tak vyzvu publikum zde v sále, protože pokud chcete se na cokoliv zeptat v této části debaty, dostanete možnost, jenom mi prosím dejte znamení, zvedněte ruku nebo něco takového a poputuje za vámi mikrofon, tak prosím rozmyslete si, kdo se chce na co ptát. Paní Horská, teď prosím vy. Já moc děkuju za to zmínění zrušení výpočtu superhrubé mzdy, protože to bylo něco, co bylo samozřejmě slíbeno v rámci volebního programu nebo spíš vládního programu té odcházející vlády, ale bylo to zvoleno ve velmi špatnou dobu, bez změny toho celého systému. Jo. Takže výsledkem zrušení superhrubé mzdy nebylo to, co jsme v ten okamžik potřebovali. A to je právě to navýšení příjmů osob s nízkými příjmy. Ale došlo vlastně pro nás, pro ekonomiku, k tomu nejméně účinnému opatření, a to zvýšení příjmů lidí s nadprůměrnými příjmy, které, jak víme, ale všichni skončily jako peníze na bankovních účtech, které tam svým způsobem, dovolím si říct, i leží doteď ladem. A my jako makroekonomové se jenom bojíme, až tyto peníze se vrhnou na trh, tak tu inflaci, mám pocit, Radované, nebudeme mít na té šestce, ale přesně jako můžeme pak lízat tu dvoucifernou sumu. Takže to jsou věci, které nás jako makroekonomy tíží. A když ještě se zmíním a ráda také něco řeknu k daním, výnos z daně, to znamená to, co vynáší nebo co vynáší státu daně, je rovnice o dvou neznámých. Jedna je daňová sazba, o které se často omezuje diskuze, a druhá je daňový základ. My totiž můžeme, a to možná je tam, kam tady i mířil pan kolega, který tady reprezentuje řemeslníky, my můžeme totiž zjednodušit daňový systém, neměnit daňové sazby a můžeme se vlastně, možná kdo tady studuje ekonomii, tak připomenu Lafferova křivka. My můžeme vlastně i při stejné, nejnižší daňové sazbě, vyšším, širším daňovým základem, jednodušším daňovým základem získat vyšší daňové příjmy a naopak do toho dostaneme právě ty osoby, které se teďka a jsou teďka svým způsobem motivováni uhýbat placení daní. Že když ten daňový systém bude jednoduchý, bude jednoduché ho doměřit, jednoduché ho dohledat, tak možná lidé přestanou vnímat tu potřebu uhýbat daňovým zákonům a hledat kličky. A co se týká korporátní daně, a já tím končím, ano, to je jedna věc, kterou si myslím, že Česká republika, ale změnu, když se budeme bavit o daňové sazbě, nemůže dělat s prominutím izolovaně. Já jsem někde zmínila, firmy mají rychlé nohy. Na rozdíl od nás se mohou velmi rychle přestěhovat někde, kde ten daňový systém bude příhodnější, výhodnější. Takže pokud chceme, já si myslím, že ta diskuze by měla být minimálně na úrovni Evropské unie, tak změnit daňovou sazbu, ale koordinovaně. To znamená, nemůže to být solo kapr České republiky, protože tím nic nedokážeme. Ale je potřeba tuto věc diskutovat na EU úrovni a také na úrovni ideálně i OECD, tedy zemí, které jsou na úrovni rozvinutých a i rozvíjejících se ekonomik. Děkuji za tento komentář, dámy a pánové. Prostor pro vaše dotazy. Pokud se kdokoliv chce na cokoliv zeptat, tady prosím počkejte na mikrofon. Navrátil ze Zlína, dobrý večer. Já jsem se chtěl zeptat, jestli může být pro stát výhodné z hlediska umořování jeho státního dluhu, když inflace je vysoká. Aha, děkuji za dotaz. Pane Vávro, chcete odpovědět? No, je to výhodné pochopitelně nejenom pro stát, ale pro všechny dlužníky. Jo. Čili kdybychom tady z toho udělali investorskou konferenci, což slibu, že neuděláme, tak bychom všichni věděli, že je to i období, kdy se daří akcím bank, čili vysoká inflace je samozřejmě to prostředí, na které řada států v tomto ohledu spoléhá, protože ty dluhy jsou vyjádřeny v těch nominálních jednotkách. Takže máte správnou myšlenku. Můžu dodat. Ano, prosím. Nominální veličina nejsou jenom inflace, ale také nominální úrokové sazby.
Tak a tady dodám, děkuji Radovanovi, že to zmínil, tuhle ten aspekt, a já dodám to B, nechci být škarohlíd, ale dodám to B. A to B je, že s vyšší inflací vám samozřejmě rostou úrokové sazby. A úrokové sazby jsou náklady na dluh. Takže my to trochu, my ekonomové to trochu komplikujeme další rovnicí, která definuje udržitelnost dluhu. A ta říká, že vy jste v pohodě, dokud váš růst, růst nominálního hrubého domácího produktu té ekonomiky, včetně inflace, je rychlejší než růst úrokových sazeb. Neboli úroveň úrokových sazeb musí být nižší než tempo růstu nominálního hrubého domácího produktu. Takže když porosteme a zároveň budeme mít vyšší inflaci, budeme rychleji a snáze umořovat dluh, ale když se nám nepodaří růst a budeme mít nějakou inflaci a budeme mít podobně stejné úrokové sazby, tak to nám nepomůže. Další dotaz, pokud je? Zatím ne? Tak uvidíme třeba v další části debaty. Ještě bych se rád zeptal na jednu věc, než se přesuneme k dalšímu okruhu témat. My jsme hovořili o omezování výdajů, my jsme hovořili o daních, ale co třeba nějaké další zdroje na straně příjmů, takové věci jako školné nebo spoluúčast ve zdravotnictví, pane Pomere? Já jsem se přihlásil, trošku děkuju. Já několik let se snažím už přesvědčit ministerstvo školství, neříkám, že já sám, ale takovou jednoduchou myšlenkou, jak přidat školám. Ono to bude znít teď, že tady budu všem radit, ale já jsem přesvědčený o tom, že dneska v České republice bohužel žádná škola nedbá na to, koho vlastně vychová a koho pustí na trh. Co tím chci říct? Prostě něco ho naučí, pošle ho na trh a nemá z toho škola vůbec nic. To znamená, pojďme tady zavést, a byl jsem několikrát na VŠMT i na ministerstvu financí, škola vytvoří právníka, vytvoří doktora, střední škola udělá instalatéra, a když ten člověk pracuje prostě v tom oboru, v kterém se vyučil a odvádí v tom oboru daně, tak ať ta škola má prostě nějaký procento z jeho daní, který ta škola dostane zpětně. Jo, je to prostě co vám na to říkali na ministerstvu školství? No, mohl bych vyprávět, říkali, jak je to složitý. Vyprávějte. Můžu vyprávět, teda byl to docela vysoký náměstek, jak to bude složitý kontrolovat. A prostě kontroly takový, že kdo to prostě dokáže a kdo to bude dávat, tak jsem řekl, můžou vám pomoct cechy, můžou pomoct asociace, které znají ten obor. Pak teda byla taková jednoduchá ukázka, no a teď vlastně, když přijde kontrola na tu stavbu, co když teda vlastně ten člověk, co ho zaměstnává, ten zaměstnavatel, ho nenechá dělat tu instalatéřinu, celý to období něco mu rozváží a pak mu dá do ruky jenom to kladívko a ten šroubovák. Jo? A v tu chvíli on vlastně tu kontrolu podvede a bude jakoby ty daně dávat. Bylo to složitý, musím vám říct. Jo? Dovolím si říct, že nikdy, já jsem tam řekl jednoduchou věc, ano, pane náměstku, vy jste v životě nepodnikali, nevíte, co je to prostě řemeslo a práce. Jo. Paní Trlifajová, dokážete si něco takového představit? Takhle provázat úspěšnost absolventů školy s finančním prospěchem té vzdělávací instituce? No, myslím, že to je z řady aspektu velmi problematický, ale myslím, že to je na dlouhou debatu, jo. Ale ten zásadní problém je, že jednou z tu roli školy jako vzdělávací instituce je narovnávat nějaký sociální rovnosti ve společnosti. Zároveň my víme, že ty nerovnosti u nás jsou hodně prostorově koncentrované, takže ty jednotlivé školy pracují s různě znevýhodněnými skupinami. To znamená, že ta škola, když je dobře dělaná, tak stejně jako ty možnosti, kam toho žáka studenta může posouvat, jsou velmi omezené. A to, co se spíš teda ukazuje, že pomáhá v úspěšnosti těch žáků, tak je nějaký jako komplexní přístup k tomu vzdělávání. To znamená, v momentě, kdy víme, že tam jsou skupiny lidí, kteří propadávají tím vzdělávacím systémem, tak že tam existují jako podpora spolupráce s sociálním prací, spolupráce se školními psychologi, spolupráce i se zaměstnavateli, nějaká zkušenost praxe, to je určitě důležitá. Ale sama o sobě, ta redukce na tu finanční motivaci, jako, nesetkala jsem se s tím a pohybuju se v tom 15 let, že by to někde samo o sobě fungovalo. Ty problémy jsou často daleko hlubšího charakteru, ale já bych ještě ráda jenom reagovala na tu otázku. Ano, ano, ty další zdroje. Nebo kterou myslíte? Tu otázku toho, jestli je školný vhodný, protože to přijde z pohledu nějakých sociálně nerovností, co vlastně výzkum mezinárodní, že školný
privatizace ve školství vlastně ty nerovnosti vždycky zvyšují. My už v tuhle tu chvíli máme jednu z nejvyšších mír, máme situaci, ve které školní výsledky dětí jsou velmi silně determinovaný sociálně ekonomickým statusem rodičů. To znamená, rodiny s nižším příjmem, s nižším vzděláním rodičů, ty děti mají taky nižší vzdělání. Máme tady obrovský rozdíl mezi kvalitou škol. Teďka dívala jsem se šla na nějaký data, podle kterých je tady 21% v Česku žáků s nedostatečnou čtenářskou a matematickou gramotností, ale na středních školách bez maturity je to 50% a na gymnáziích skoro nula. Takže jakoby my už teďka máme obrovský problém s tím, že ty školy pro žáky stejného věku jsou velmi různý kvality a máme ještě větší problém, a to teďka mluvíme o těch lidech, jako dejme tomu nižších, nízkopříjmových 30% lidí, nižších střídách. A pak máme obrovský problém dětí z vyloučeného prostředí, třeba v Ústeckém kraji nám každý desátý třídě dítě vychází z základní školy, aniž by tu základní školu nedokončilo. Tak aniž byste to tušila, tak vy teď vlastně předpovídáte téma, o kterém budeme mluvit za chvilku. Posloucháte a sledujete Veřejnou debatu Českého rozhlasu Plus, tentokrát z krajské knihovny Františka Bartoše ve Zlíně. Našimi hosty jsou hlavní ekonomka Raiffeisen Bank Helena Horská, Roman Pomer, prezident cechu obkladačů České republiky a viceprezident hospodářské komory, Lucie Trlifajová, sociální antropoložka ze Sociologického ústavu Akademie věd a Radovan Vávra, ekonom a investor. Vaším průvodcem zůstává Jan Bumba. Vláda, ať bude vypadat jakkoliv, bude mít před sebou velké výzvy, nejen tedy znovu hrozící epidemii COVID-19, ale taky zdražování, jaké nepamatujeme možná celou generaci. Zároveň už jsme taky zapomněli, jaké to je, když nemůžeme třeba vůbec sehnat nějaké zboží. Hrozí i kvůli tomu, že se rozevřou ty pomyslné nůžky mezi bohatšími a chudšími lidmi. O zamyšlení na toto téma jsme požádali ekonoma Filipa Pertolda z akademického pracoviště CERGEI. Na co si dát pozor při tvorbě úsporných opatření? To je problematické zejména v době, kdy zde máme ty krátkodobé výzvy covidu a energetické krize, které vlastně budou vytvářet další tlak na to, aby ten sociální systém vydával velké prostředky. A to je samozřejmě něco, co se obtížně nastavuje. Zároveň víte, že máte šetřit, protože jsou velké deficity a zároveň potřebujete pomoci lidem. Takže myslím, že i tohleto bude obrovská výzva pro novou vládu, jakým způsobem vlastně šetřit a zároveň pomoci a neuvrhnout zemi do zbytečné recese. Takže bude potřeba, aby vláda našla dostatečně cílená opatření, která budou pomáhat právě těm lidem, kteří to potřebují, nikoli ta úplně plošná opatření, které vlastně cílí na úplně všechny. Říká ekonom Filip Pertold. Opět se teď obracím na diváky tady v sále. Opět máte možnost hlasovat prostřednictvím těch tlačítek. Otázka, kterou vám teď klademe, zní: obáváte se, že klesne životní úroveň kvůli covidu a zdražování? Možnost číslo jedna je ano a možnost číslo dvě ne. Zahajuji hlasování. Veřejná debata Českého rozhlasu Plus. Ukončuji hlasování a výsledky jsou opět velmi jednoznačné. 82% hlasujících se obává, že klesne životní úroveň v důsledku covidu a zdražování. Mimochodem, my jsme stejnou otázku položili i lidem, kteří nás sledují na sociálních sítích, a tam to dopadlo ještě markantněji. 87% hlasujících odpovědělo, že ano, že se obává zhoršující se životní úrovně. Je tato obava na místě v současné chvíli, pane Vávro? Nemusí být. Nejsme k tomu odsouzeni, není to náš základní scénář, není to náš jediný scénář a dokonce k němu vůbec nesměřujeme. Takže je potřeba říct, že my jsme se tady už chvíli bavili o tom, jaká strašidla, jaké problémy před námi stojí, ale vlastně jsme se nebavili o tom, jaké máme zbraně k jejich zdolávání. A já už jsem tady říkal, že tu nejhlavnější zbraň, to znamená skvělý, robustní, funkční, finanční a bankovní systém, tu pořád máme. Přestože nám zadlužení vzrostlo, tak ve všech srovnáních se ani zdaleka neblížíme do nějakých toxických úrovní. Takže to škrtání toho dluhu fakt nemusí být mistrovství světa v úsporných opatřeních. A o jednom příteli jsme tady nemluvili vůbec, a tím je Evropská unie.
My víme, že zhruba 100 miliard ročně dostáváme od Evropské unie za to, že jsme jejími členy. A tenhle ten strašně štědrý měšec je na příští dva roky za mě úplně bezprecedentní a spíš si budeme muset položit otázku, jestli jsme ho v naší sešněrované, přeregulované zemi vůbec schopni smysluplně využít. Takže fakt, já se tady klidně s každým z vás vsadím, že příští rok a tenhle rok nemusí dopadnout hrůzně, fakt se té budoucnosti nebojte. Ano, nebude to taková jízda, jako to byla letos, kdy vláda zešílela, rozhazovala peníze z vrtulníku, ale to nemůže být stejně už. Jo. Takže opravdu ta budoucnost není černá, nebojte se toho. Když mluvíte o evropských penězích, máte tím na mysli, pane Vávro, ty standardní platby v rámci dlouhodobých rozpočtů, anebo teď ten balík té pandemické pomoci? Plus Green New Deal. To znamená, my, když si dobře dohodneme parametry toho, jak má naše ekonomika přecházet k bezemisní, a to je velký úkol nové vlády, tak se to dá pořídit téměř zadarmo. Jo? Čili my jenom musíme být chytří, musíme artikulovat, co potom Bruselu chceme a nesmíme jim furt okopávat kotníky a vyhrožovat, že vystoupíme, protože to je fakt jako vrchol stupidity. Pane Pomere, vidíte vy nějakou příležitost pro podnikatele v penězích a nejenom penězích, i té další podpoře z Evropské unie? Teď jste mi zaskočil Evropská unie. Já jsem trošičku chtěl na to reagovat a chtěl jsem tady přesně, co řekl pan Vávra. Já taky si nemyslím, že ty nůžky se budou rozvírat a že nastane nějaké zdražování. Já opravdu hovořím za ty podnikatele, ty malé firmy. Ono totiž v České republice trošičku je špatně, že veřejnost vnímá podnikatele všechny tak trošičku, jako že jsou vlastně lumpové, zlodějové. V médiích se píše o těch podnikatelů, o kterých se píše, že mají tamhle to zkrátili, udělali, ale nemluví se o těch slušných podnikatelích. A ty slušní podnikatele, kteří dneska potřebují lidi, protože dneska nemáme lidi, jo? To znamená lidi, kteří budou chtít pracovat a budou chodit do té práce a budou ochotní nějaký ten výkon dát, ty v žádném případě nepocítějí zdražování, protože tím, jak se to všechno spirálovitě zvyšuje, tak ty zaměstnavatelé budou rádi jim dávat slušné peníze na to, aby prostě tyhle ty lidi stále do té práce chodili spokojení a dělali. Jo? Takže tady skutečně trošičku je takový, já trošku si myslím, a teď nechci být prostě jako, já jsem v nějakém rozhovoru řekl, že bych měl být kapitalista. Jo? Ano, jsem prostě podnikatel, slovíčko kapitalista asi není úplně správně říct, ale smutný je, že třeba některé strany nás nazývají třeba jako otrokáři, jo? Že vlastně pro nás jsou ty lidi otrokáři, ale skutečně, kdo chce pracovat, ten si vydělá slušné peníze. A pak je to jen o těch lidech. A dnešní doba tomu nahrává, aby si vydělal slušné peníze. Určitě, doba tomu nahrává, protože když ty lidi budou chtít chodit do práce, budou tam prostě chtít být, budou dělat tu pracovní výkon, tak jsem přesvědčený, že každý prostě normální podnikatel, který prostě potřebuje ty lidi, potřebuje vydělat peníze, tak je rád zaplatí, aby tam skončili a byli. Takže já si myslím, že pokud se nebudeme ptát v nějaký spirále lidí, kteří pracovat nechtějí a jsou zvyklí chodit na úřady a pobírat různé sociální podpory támhlety a támhlety a támhlety a mohli bychom možná jmenovat o mraky podporách, o kterých nám tady v sále se ani nezdá, ale lidi o tom vědí, jaké jsou, tak v tu chvíli prostě ty nůžky se rozvírat budou, ale u těch lidí, co nechtějí pracovat. Paní Terlifajová, když jsme slyšeli od Filipa Pertolda to zamyšlení, on mluvil o tom, že je důležité najít nějaká cílená opatření pro lidi, kteří skutečně potřebují pomoc, a vyslovoval se jaksi v kontrastu proti nějakým plošným opatřením, no, plošnému rozdávání. Je to důležité a dokážeme, nebo vláda hlavně spíš dokáže najít ty lidi, kteří opravdu potřebují teď nějakou pomoc? Je to důležité, ale je potřeba s tím pracovat velmi opatrně. Já bych jenom trošičku ráda navázala tady tu debatu. Jako je pravda, že česká ekonomika šla nahoru. Za poslední rok rostla reálná hodnota mest o 8%. Zároveň paritní kupní síla českých mest, toho, co jde za tu mzdu koupit, pořád zůstává na chvostu Evropě. Jsme v té dolní třetině. My, když jsme počítali minimální důstojnou mzdu, jsme se snažili vyčíslit, co jsou takové jako běžné náklady na život. A ta minimální důstojná mzda nám vyšla na nějakých
32 tisíc. Paritní kupní síla, znamená to, co jde za tu českou minimální důstojnou mzdu koupit, je stejná jako kupní síla podobných konceptů třeba v Británii. Ale u nás polovina lidí má mzdy, ze kterých tak pokryjou věci, které jsou vnímané jako běžný standard. Školu v přírodě pro děti, spotřebiče a takovýhle výdaje. To znamená, že spoustu lidí na tom není. A tím se dostávám k té vaší otázce. Úplně špatně, nejsou úplně chudí. Sociální dávky, pomoc hmotné nouze u nás teďka bere necelý 2% lidí, příspěvek na bydlení 3-4% lidí. To znamená, máme hrozně malý zlomek lidí, kteří dostávají ty dávky. Ty dávky jsou hrozně omezené, ty částky jsou opravdu nízké, velmi obtížně z nich vychází. Ale máme tady velkou skupinu lidí, kteří na tom nejsou úplně dobře a která nejsou schopní zaplatit vstupní výdaj třeba na ten nový kotel, když mluvíme třeba o zelené transformaci, nebo mají už teďka, využívají, mají různý slevy na daních, daňový bonusy, takže v momentě, když se třeba ta podpora by šla přes další daňový bonusy, tak těm nízkopříjmovým velmi často nepůjde a půjde až té střední třídě. Takže je důležité o té cílenosti uvažovat, aby nešla těm nejchudším 2-5%, ale aby jako jsme opravdu dokázali vnímat spektrum lidí, kteří jsou tady v nejisté ekonomické situaci. A poznáme je tedy podle čeho? Poznáme je podle toho, jaký mají plat, nebo je poznáme podle toho, jaký mají celkový majetek, jaký mají dům? Můžeme mluvit jako tak jedna ohrožená skupina, můžeme mluvit o nájemnicích určitě. Máme tady 17% lidí v nájmu. Můžeme mluvit o tom, že máme tady téměř 23% lidí, kteří nejsou schopni platit nečekaný výdaj 10 tisíc. Máme nějaký kritéria, kterými měříme nárok na přídavky na děti, to je 2,7 životního minima domácnosti. Takže jakoby my můžeme stanovit kritéria, které by jenom neměly být tak strašně striktní, jako je to u těch dávek pomoci hmotné nouze. Kdyby tady s námi seděl Josef Středula, předseda Českomoravské konfederace odborových svazů, tak už slyším jeho heslo konec levné práce. Paní Horská, nahrává ta doba. Vy tušíte asi, co budu mluvit. Já tady budu mluvit o špatně placené levné práci. Nebo vlastně, já bych to řekla ještě lépe, špatně placená drahá práce pro firmy. Pro nás z pohledu peněženek je to špatně placená práce, ale z pohledu firmy je to svým způsobem drahá práce. Proč? Protože firmy v České republice platí jednu z nejvyšších sazeb sociálního pojištění mezi zeměmi OECD. To znamená, my sice čistého dostaneme do té peněženky málo, ale tu firmu, ten člověk stojí výrazně víc, než si možná všichni uvědomujeme. A když jsme se tady bavili o těch daních, tak to je právě jedna z věcí, kde já bych naopak šla dolů pro změnu. Jo? My jsme se nebavili o vlastně snižování daní, ale zvyšování. A mezi náma takové pojištění hrazené firmami či zaměstnancem, sociálně zdravotní, je ve své podstatě prostě dáň, jenom to nazýváme jinak. Všichni oni to mluví jako o pojištění, ale to žádné pojištění není, to je prostě daň. A tady ta daň, to znamená sociální pojištění opravdu České republice, velmi vysoké a když se bavíme o minimální mzdě, tak když vláda zvyšuje minimální mzdu člověku, který žije sám, nemá rodinu, tak vlastně z každé té tisíci koruny on si schramsne 400 korun do své státní kasy. Takže pokud se bavíme o minimální mzdě jako o prostředku, který by měl pomoci s nějakou, řekněme, sociální či příjmovou situací, tak bych předpokládala, že ten stát u té minimální mzdy si nevezme nic, pokud má opravdu fungovat jako sociální síť. A budu možná reagovat i na Filipa Pertolda, že já s ním naprosto souhlasím a to si myslím, že my dva ekonomové nejsme úplně stejné orientace, ale protože se známe a navzájem se velmi respektujeme a diskutujeme spolu některé aspekty, tak v tomto já se naprosto s ním shodnu a překvapuje mě to, že i on propaguje neplošné zvyšování, řekněme, nějaké sociální pomoci, ale velmi dobře cílené, protože i v tom covidovém šoku se ukazuje, že cílená a hlavně rychle poskytnutá pomoc je to, co by ten stát měl umět. To, co ten stát předvedl, jak říkal i Radovan, on pomáhal dlouho, pomalu a špatně a to by se nemělo opakovat. U té sociální pomoci my potřebujeme rychlou a jednoduchou pomoc. Proto například i v dávky na pomoci třeba z náklady na bydlení čerpá každý desátý, který by mohl býval čerpat. A já se ptám, proč? No, protože nejspíš ta dávka je asi buď neznámá pro lidi, kteří by mohli čerpat, anebo je tak složitá, že i lidé, třeba často samoživitelé, tuto dávku nevyužívají. A když už teda ta dávka je, musí se nějak provozovat, musí se administrovat, tak proč
proč tady jsou lidé, kteří by na ní měli nárok a nevyužívají. Takže za mě, kam já bych první šla a šla bych na ministerstvo sociálních věcí, je zjednodušit ten systém. Mm-hmm. A můžeme se bavit o nějakém jednotném zaručeném příjmu, který bude jednoduchý, primitivní, srozumitelný pro všechny a na něj může být pak i navázán budoucí nějaký základní důchod, který bude posouvat dál. Mimochodem i tu diskuzi směrem k důchodové reformě. Pane Pomere, já jak jsem sledoval některá vaše dřívější vystoupení i jak jsem vás teď poslouchal během této diskuse, tipnu si správně, že vaším receptem je, že dospělý člověk udělá nejlépe, když se o sebe postará sám a když se vyučí pořádnému řemeslu, tak prostě projde každou krizí. Co se týká toho řemesla, tak tam samozřejmě ten, kdo se naučí řemeslo, bude to řemeslo chtít dělat, tak ten se bude mít dobře a v životě nebude mít tady v České republice na posledních 20, možná 60 let dalších prostě problém. To je řemeslo jako takový, jo, to samozřejmě. Ale teď, jak tady vlastně mluvila kolegyně přede mnou, tak tady přesně je možná ta věc, co jsem trošku já měl na mysli předtím v tom povídání. Jo. Prostě ten, kdo chce pracovat u zaměstnavatelů, protože máme málo lidí, tak tyhle ty lidi prostě můžou využívat i ty sociální dávky. To znamená, tam by si ty zaměstnavatelé, ty podnikatelé měli vlastně jakoby tomu státu pomoct těm lidem, aby nebyli v té nouzi, aby nebyli v té sociální prostě nějaký situaci. Jo. To znamená, k řemeslu, co jste se zeptal, ano, tam samozřejmě se dělat musí. A propos, možná mi teď napadá taková jedna věc, co já třeba vnímám v rámci řemesla, ono to možná bude souviset i s nějakýma sociálníma situacema, jo. Já vlastně taky několik let se snažím, že si strašně moc uvědomuju, jaká je dřina toho holko, tu holku a toho kluka, který se vyučí nějakýmu řemeslu zaetablovat na ten trh práce. Protože ten instalatér, který vyjde ve 20 letech z toho učňáku, z té střední školy, tak ví, že bude brát 40, 50, 60 tisíc a chce je hned. Když tahle ta osoba půjde k zaměstnavateli, ten mu to dát nemůže v tu chvíli, protože ten člověk není úplně jako výkonný pracovník, který by fungoval. To znamená, tady je potřeba na ten trh té práce nějakou formou pomoci. Takže nestraťte nic, prosím, jenom teď, když se dívám tady do sálu, tak vidím spoustu mladých lidí, takže vy říkáte trpělivost při tom nástupu do práce, nebo nemít přehnané požadavky? Trvělivost je jedna věc a druhá věc, co může pomoci stát zaměstnavateli. Tady může pomoci tak, že když ten člověk do 26 let, což je běžná, nebo což je klasický věk, kdy pomáháme vysokoškolákům, tak do 26 let odečtěme polovinu sociálních daní, o čem mluvila paní kolegyně, tomu zaměstnavateli z platu toho mladého člověka. To je tak jednoduchá primitivní věc podle mého. Ta účetní prostě napíše, že ten 24-letý instalatér je u mě zaměstnaný a má hloupé 3, 4 tisíce, 5 tisíc zaměstnavatel buď mu je dát, anebo si je nechá. A má to vlastně jako pokračování výuky do jeho 26 let. Já si myslím, že jsem to neřekl nějak složitě. Jo? A to je přesně věc, která může pomoct. A tohle by i hodně pomohlo. Si dovolím říct opravdu i těm sociálně slabším rodinám, protože ty většinou dávají skutečně ty kluky, holky na ty řemesla, tak nějak tyhle ty práce, které jakoby vypadají podřadný, já nechci říct podřadný, protože to by bylo špatně, protože práce rukama skutečně ty peníze přinášet bude a budou prostě ty lidi bohatí, když budou chtít pracovat a budou se chtít stále učit, to zdůrazňuju, jo. Není to jenom se přihlásit na švadlenu a že tam teda přijdu, že mi dají stroj a já, že budu dělat švadlenu. Musím se stále učit, říkám sválně švadlenu, abych neříkal své obklareče v rámci svého řemesla. Jo. Pani Trlifajová, co brání tomu, aby ti lidé, o kterých vy jste hovořila před chvílí, ti třeba ne, kteří žijí na dávkách nebo potřebují pomoc, abych to neřekl ošklivě, kteří potřebují pomoc z těch dávek, ale kteří jsou v té situaci, že opravdu je pro ně každá pětistovka, každá tisícikoruna velmi drahý peníz. Co brání tomu, aby se prostřednictvím vlastního úsilí a vlastní práce vyšvihli někam jinam, někam výš? Tak jednak jsme na to, že tady máme těch 10% lidí v exekuci insolvenci. To znamená, ten člověk, když se bude snažit pracovat sebe víc, tak ty nezavatelné částky jsou teďka tak nastavený, že se nedostane přes 16-17 tisíc. To je velká skupina těch jako nízkopříjmových lidí. Tak to je jakoby důležitý říct. A já když dělám třeba výzkumy mezi těmi v tuhletou skupinou lidí, mám teda zkušenost s těma spíš postindustriální regiony, tak ta práce tam prostě nebyla.
A v momentě, kdy člověk jako má třeba... Že nebyly nebyla práce za vyšší mzdu. Nebyla, jako to se teďka měnilo trošku, jak jsem říkala. Jako ty mzdy třeba v tom průmyslu, a třeba specificky pro ženy, to už je horší. Ty mzdy švadleny jako, jsou tím velmi jako nízko. A specificky, když tam jako třeba teďka máme výrazný pořád velký rozdíl mezi odměňováním mužů a žen. A specificky jako jednou skupinou, která se i na těch úřadech práce dneska už nemáme moc mladý lidi, tak to máme spíš starší lidi v předdůchodovém věku se zdravotníma problémy. A pak tam jsou ženy, pro které je problém dojíždět. A to co, a jsou zase to statistické data, že to, co se stalo v těch posledních 20-30 letech, se ta práce daleko víc prostorově koncentrovala. Že teďka máme ty práce, specificky ty méně kvalifikované práce, což jsou ty lidi, kteří mají jako ty nižší mzdy, jsou víc koncentrovaný místech a není to jako Praha, ale mluvím o mladým Boleslavi, Pardubicích, Plzni. A pro někoho, kdo má jako, kdo bydlí třeba na Šluknovsku, to je vlastně hrozně nákladný ten přesun. A specificky, když to je žena s dítětem, tak jako se nemůže dovolit dojíždět. Jako. Já třeba mají velká jako růz zaměstnanosti, pomáhá částečně ústeckému kraji třeba Amazon, kde ty lidi ale dojíždějí 2 hodiny každý den do práce a z práce. A třeba v Mostě se dneska otvírají celotýdenní školky pro děti, aby třeba ty matky tam mohly nastupovat. A teď jako je otázka, jako kde je ta hranice, kde ten člověk do té práce nastoupí a kdy radši třeba bude dělat za menší peníze, ale bude třeba s těma dětma. Takže to jsou ty dilema, před kterými ty lidi stojí. A máme taky jeden z nejvyšších podílů pracovníků na směny v České republice. Takže tohle to jsou ty výzvy, jakoby teď už nejde jenom o tu mzdu, ale jaký ty další sociální náklady a případně bariéry to pro toho člověka jsou, aby tam nastoupil. Dámy a pánové, opět je zde prostor pro vaše dotazy. Pokud se někdo chce na něco doptat, případně nějaký krátký komentář, máte možnost. Zatím nikoli, stále můžete rozmýšlet své dotazy, protože neustále je zde tato příležitost. Určitě se na vás ještě budu obracet. V tuto chvíli tedy nevidím žádný les rukou. Pane Vávro, vy jste tady na začátku, nebo před chviličkou, vyslovil takovou poměrně optimistickou tezi, že není důvod se bát. Ale co to zdražování? Jakým způsobem se to promítne do našich životů? Co ještě uvidíme, že cena toho a toho letí vzhůru? No, ono to trochu nezáleží na nás. Jo? Já myslím, že ten, kdo se profesionálně nezabývá logistikou, tak naprosto netuší, jak gigantický problém COVID v těch mezinárodních logistických řetězcích způsobil. Já když mluvím s těmi firmami, které se tím zabývají, tak oni odhadují, že jim to bude trvat příští 2 roky, než ty logistické řetězce dostanou na tu svoji úroveň, tak jak byly před COVIDem. A pan Pomer by vám to vysvětlil. Prostě má zakázku, musí dodržet termín a tak ty obkladačky prostě musí koupit za každou cenu. A tyhle ty chyby v tom dodavatelském řetězci budou trvat ještě 2 roky. Takže tyhle ty bubliny, že někde bude někdo dodělávat byt, bude ho mít pod smlouvou a bude muset dokoupit nějaký materiál za každou cenu, to nás bude provázet ještě 2 roky, nejde s tím vůbec nic udělat, než si jako spotřebitel říct, jestli tu investici, ten byt, to auto, prostě zkrátka to reálné aktivum potřebuji nutně pořídit teď, anebo jestli 2 roky počkám. A to je skutečně věc, kterou nevyřeší žádná vláda na světě. Druhá věc, a za to už si můžeme sami, to je to, o čem se tady už hodinu bavíme, to je rozpočtová disciplina tohodle státu. Protože to je tou druhou složkou té inflace, to je tou druhou složkou růstu cen. A bohužel tady ta ekonomie je neúprosná. I v dobré víře vynaložené peníze tu inflaci způsobují. Takže kdyby měla vláda tendenci nás zachraňovat všechny a víc a víc a víc, tak to zkrátka tímto způsobem nejde, protože nějaký vztah mezi naší produktivitou a tím objemem peněz v té ekonomice musíme zachovat. Je mi to strašně líto, ale myslím, že příští 2 roky si na růst cen musíme zvyknout. Když jste zmiňoval problémy v dodavatelských řetězcích, myslíte, že tato doba, tato krize nebo výkyv, to už si nedovolím soudit, povede k nějakému přehodnocení toho, odkud co dovážíme, na jakou vzdálenost. Já tuším, že i v té lodi, co se zablokovala v Suezu, byly nějaké české kachličky. Musíme se zamyslet nad tím, jak dlouhé jsou naše dodavatelské řetězce.
Já myslím, že o tomhle tom ty chytré hlavy v těch obřích korporacích přemýšlejí zhruba od března loňského roku, protože oni viděli trochu dál než my všichni ostatní. A viděli, že taková ta myšlenka, nahážeme všechny výroby do Číny, protože ono to bude o 2 eurocenty levnější, tak to už rok víme, že bylo špatně a už rok se to napravuje. Ale já už jsem to tady jednou nakous, když v jedné velké továrně na placaté televize na Slovensku došlo k logistickým problémům, tak to vypadalo tak, že 30 kilometrů před tou továrnou stály kamiony s komponenty a 30 kilometrů za tou továrnou stály prázdné kamiony, které čekaly na ty nevyrobené televize a tohle tam probíhalo rok. Prostě my, laikové, nemáme nejmenší představu, jak strašně propojený náš svět je a jak každé drobné vyvedení z míry strašně těžko nasazujeme. Paní Horská, my jsme teď i slyšeli třeba od francouzského prezidenta Macrona, on teď oznamoval velký plán na reindustrializaci Francie, takže vrátí se, přesune se zpět výroba z Asie do Evropy? Asi pan Macron koukal i na naše čísla za Českou republiku, protože se ukázalo, že Česká republika mimochodem neměla takové propady ekonomiky během prvního i druhého lockdownu České republiky jako jiné země, kde je větší podíl služeb. A řekla si, OK, průmysl je vlastně dobrý stabilizující faktor, a možná by se měl podívat znova na Českou republiku a na náš automobilový průmysl, protože by možná pochopil, že reindustrializace má svoje výhody i nevýhody. A já tady zkusím to shrnout všechno dohromady, protože právě myslím si, že radované lidé České republice si uvědomí na automobilovém průmyslu, co to znamená, když se přeruší dodavatelsko-odběratelské řetězce. Protože Škoda Auto a jiné automobilky vám jasně ukazovaly, jak to u nich fungovalo. Takzvaná dodávka just in time, neboli dodávky v reálném čase. Přesně, kamiony přijížděly s polotovary a odjížděly s hotovými auty. A to fungovalo jako pěkně plynoucí voda ve vodovodu. Jakmile se ucpe uzávěr někde nebo přiškrtíte někde kohout, tak se to začne ucpávat a nefunguje to. Začne odpad samozřejmě bublat a místo toho, aby to teklo, tak to jenom kapé v tom lepším případě. Takže na automobilovém průmyslu vidíme, co to znamená být závislý na dodávkách v reálném čase. A také zároveň vidíme, že ona ta takzvaná relokalizace, regionalizace toho zahraničního obchodu nebude jednoduchá. A to zase navážu na Radovana. A jsem ráda, že nejsem tady já, která jako má tendenci, a je mi to připisováno, že maluju čerty na zeď, ale já to nedělám záměrně a vlastně je mi to strašně líto. Protože přesně s tou inflací já bych měla stejný komentář. Pokud budeme uvažovat o přesunu výroby z těch, řekněme, levnějších, ale vzdálenějších trhů, tak musíme ale počítat s tím, že ty ceny výroby a tudíž ceny toho finálního výrobku ale prostě porostou. To znamená, ta Čína, kterou my jsme byli před globální finanční krizí vnímáni, nebo jsme ji vnímali jako země, odkud dovážíme levné polotovary, levné suroviny, levnou práci, která tam byla. Mimochodem už tam dávno není levná práce, oni sami Číňané už outsourcují svoji výrobu. Měli tam levné spotřební zboží, to přestává platit a my začínáme z Číny, mimochodem i v té energii, dovážet inflaci. To znamená, my začínáme být úplně jiném prostředí. To prostředí se nám změnilo a Čína už není dávno tím zdrojem takzvané, my tomu říkali ekonomicky dezinflace, tedy zpomalování inflace. Toho, proč jsme měli po globální finanční krizi tak nízkou inflaci, nízký růst cen. My se začínáme prohybat opravdu v jiném prostředí a do toho nám opravdu zasahují ten covidový, a znovu říkám, prosím vás, šok, který mění chování některých věcí. Já třeba si neumím, nebo nedovolím si odhadovat, že všechny ty změny, které teď prožíváme, budou trvalé. Já si myslím, že některé budou přechodné, třeba teď velká akumulace zásob a na dokončené výroby v našich firmách, to jsou ty plné letiště aut, ale plné sklady, velká poptávka po skladových prostorech, není dostatek skladů. Moje otázka ale je, jestli je to přechodný nebo dlouhodobý jev. Jestli lokalizace zpátky do Evropy bude
střednědobý, krátkodobý jev nebo dlouhodobý. Ale my se na tohleto stoprocentně musíme připravit. A když se bavíme o, řekněme, reindustrializaci a nebo naopak podpoře služeb, já si myslím, že to automotiv bude, a tady myslím, že Radovan bude ještě lepší expert na to než já, prostě o tom, že automobilka přestane být tím středem toho automobilového průmyslu. A že naopak středem se stane někdo, nějaká identita, která bude poskytovat službu jménem mobilita. Ale už to nebude automobilka. A my se musíme začínat to dívat zcela jinak. Posloucháte veřejnou debatu Českého rozhlasu Plus z Krajské knihovny ve Zlíně. Našimi hosty jsou dnes hlavní ekonomka Raiffeisen Bank Helena Horská, Roman Pomer, prezident cechu obkladačů České republiky, viceprezident hospodářské komory, Lucie Trlifajová, sociální antropoložka ze Sociologického ústavu Akademie věd a Radovan Vávra, někdejší bankéř a investor. Stále vám přeje dobrý poslech Jan Bumba. Úkolů, se kterými se bude muset vypořádat nová vláda, je celá řada, ale mezi klíčové dovednosti dobrého politika patří stanovit priority. Co teda řešit jako první? Slovo má opět Filip Pertl z akademického pracoviště CERGEI. Jaké jsou největší výzvy pro novou vládu? To rozdělí na krátkodobé a dlouhodobé. V krátkodobém období určitě největší výzvy jsou boj s covidem nebo s koronavirovou krizí, který opět nabývá na aktuálnosti, a ceny energií. A myslím, že ta největší výzva pro tuto vládu je, aby se tyto krátkodobé výzvy nebo problémy nestaly dlouhodobými problémy. A samozřejmě zde máme i ty dlouhotrvající problémy, které každá vláda musí řešit, které jsou spojeny se stárnutím obyvatel a zvyšujícími si nároky na důchody a zdravotnictví, které k nám přijdou do 10 let. To je samozřejmě ten dlouhodobá výzva, o které víme už dlouho. Další dlouhodobá výzva je umožnění rodinám skloubení kariéry a rodičovství, protože dnes máme přibližně 40% žen ve věku matek s malými dětmi s vysokou školou. A ty potřebují samozřejmě pomoc tomu, aby mohli skloubit kariéru a rodičovství. Takže bych řekl, že těch výzev je opravdu hodně. Dodává akademický ekonom Filip Pertold. Teď se znovu obrátím zde na diváky v sále, aby použili ještě jednou hlasovací zařízení. Tentokrát to není jen binární možnost, ano, ne. Co bude hlavní výzva pro novou vládu? Jednička. Pandemie, dvojka bydlení, trojka veřejné finance, čtyřka majetková nerovnost a pět něco jiného. Zahajuji hlasování. Posloucháte veřejnou debatu Českého rozhlasu Plus. Ukončuji hlasování a prosím o výsledky. A ten třetí, tady. Takže, možnost číslo 1, tedy pandemie, 4%. Možnost číslo 2, tedy bydlení, 37%. Možnost číslo 3, veřejné finance, 48%. Zvyšování majetkové nerovnosti pouhých 7%. A tu možnost něco jiného si vybrala 4% hlasujících. Mimochodem, když se podívám na tu anketu na sociálních sítích se stejnou otázkou a stejnými možnostmi, tak i tam zvítězila jednoznačně jako priorita veřejné finance. 64% dokonce, takže ještě víc než hlasující tady v sále. Když se teď zeptám našich 4 hostů, kdybyste takhle teď měli hlasovat anketně, který z těch bodů byste si vybrali, paní Trlifajová? Jsou všechny důležitý, ale asi bych taky skončila u těch veřejných financí. No. Pane Vávro? Tak já bych se trochu odlišil, tak já bych dal to jiné, ale hned ho vysvětlím. Před vládou stojí 2 typy problémů. Jedny, které může v klidu odkopnout, může se k ním prostě nevyjádřit. Typicky důchodová reforma. Prostě o té tady 30 let mluvíme a já už ani žádnou nečekám, jo. A to se odkopnout dá, ale co se odkopnout nedá, jsou projekty, které mají nějaký kalendář. Naše předsednictví Evropské unii se odkopnout nedá, to se prostě stane. Green New Deal se odkopnout nedá, to se prostě stane.
gigafactory se buď stane, nebo nestane, ale nedá se odkopnout. A já bych strašně rád, kdyby si vláda udělala shortlist 10 těchto klíčových projektů a na ně vrhla síly, protože oni nebudou plnit stránky novin o té gigafactory, budou psát hospodářky. A to no, když tam všecko. Bude to české litium, tak co víte? No, kuriozně ho ani nepotřebujeme. A přitom to spolu rozhodne o tom, jestli tady za 10 let ještě budeme vyrábět automobily. Jo. Takže je mnoho strašně důležitých témat, která nemají ty headline-ovité potenciály, ale vláda se na ně stejně musí soustředit. Pane Pomere, kdybyste vy si měl vybrat z těch možností, které takhle tady byly představeny, teda pandemie, bydlení, veřejné finance, hrozba zvyšování majetkové nerovnosti, anebo něco jiného? Budu přesně jako pan Vávra, řeknu jiné. Ne, protože bych se chtěl jako být stejný, opičit to řeknu, ale já bych řekl vzdělávání. Jo. Já prostě cítím, a není to proto, že to nemluvím o tom řemesle. Prostě bohužel Česká republika má totálně zdevastovaný systém vzdělávání. A to je stávajícího, pardon, myslím toho povinného, zároveň toho dalšího vzdělávání. V tom, pan Pertold, jestli to říkám dobře, ano, nebo mluvám se, Pertold, ten řekl úplně na konci jasnou věc, která mě úplně k tomu evokovala. Musíme řešit 40% vysokoškolsky vzdělaných žen našich matek. To znamená, já vůbec nemám zle, že ty 40% máme vysokoškoleček. Ale prostě ten systém je strašně špatný. Ty vysokoškolečky budou taky pracovat, ono to možná potom je propojený s tou sociální demografií a s tímhle s tím vším, protože oni budou chtít práci podle toho, co vystudovali. Ale co tady bude dělat tolik a tolik antropoložek a tamhle těch všelijakých vědátorů, kteří budou tohle dělat? A to si myslím, že celý systém vzdělávání se nám těch 30 let tak pokazil, že já bych tam dal vzdělávání, který prostě beru jako primární. Nechci říkat, aby se dneska vrátili za prvé dílny na základní školu. Bylo by to úžasný, ale mám strach, že nebude nikdo učit. Ale ty děti dneska neumějí vytáhnout hřebík a kladívko. Když se podívám tady prostě do sálu, vidím tady mladé lidi, nechci se ptát, kdo umí vytáhnout hřebík prostě těma kombinačkama, jo? Nechci vůbec takhle se ptát, ale skutečně to prostě neumíme. Jo? To se musí učit děti. A ty dvě, třeba problém ve školství, já jsem to někdy zdůraznil, že říkám vzdělávání, když mám slovo, je tady problém, že základní školy nám řídí města, střední školy nám řídí kraje a vysoké školy stát. Prostě tam není vůbec žádná kontinuita, kdo kam půjde, prostě škola to dítě toho absolventa dá pryč a už jí to vlastně nezajímá. Jo? To znamená vzdělávání, vzdělávání, vzdělávání. Je zajímavé, že tohle téma zdůrazňujete ve Zlíně, notabene tady v budovách, které existují jen díky Baťovi a vzdělávání v baťovské firmě samozřejmě taky bylo nesmírně důležité. A pardon, je to i to další vzdělávání. Jo? Tady prostě skutečně já sám i v cechu vidím kolikrát a v těch různých řemeslníkách, jak ono jim je dneska 50 a oni mají pocit, jak všechno umějí. Oni prostě zapomněli, že dneska existují prostě jiné technologie. Dneska skutečně třeba pokrývač musí pracovat s dronem. Dneska ten pokrývač se musí učit dalším vlastně zařízením, který dřív nebylo. Jo? Takže i vzdělávání těch dalších lidí, jako to další vzdělávání. A ono to je ve všech oborech. Jo? Takže já vzdělávání jednoznačně říkám, že by tam mělo být a proto jiné. Jo? Ne, ne. Vybere si Helena Horská taky tu kolonku něco jiného, nebo přece jen něco z těch čtyř dalších možností? Možná budete čekat, že podpořím ty veřejné finance, ale vzhledem k tomu, že vláda si to vzala jako za svůj vlastně volební tah a vlastně i vy jste tady jasně ukázali a naši diváci na sociálních sítích vlastně jasně ukázali, že vnímají veřejné finance jako důležitý úkol, tak já si myslím, že to už máme jakoby v DNA, takže bude to evidentně minimálně i z veřejnosti ten tlak na vládu učiněn. A já se cítím trošičku spolu zodpovědná to, že ty veřejné finance se staly velkým mediálním tématem a na to jsem hrdá. A mým dalším úkolem a pro mě další výzvou je přesvědčit novou vládu o potřebě modernizace české ekonomiky. To slovo modernizace, to znamená udělat z té, a já to opravdu ještě myslím, že ne úplně
už levné ekonomiky, ale stále ještě levnější ekonomiky, tu ekonomiku opravdu moderní, která mimochodem bude si vědoma důležitosti vzdělávání, bude si vědoma také důležitosti více zdrojového financování zdravotnictví, více zdrojového financování školství. A otázka také toho, kam posunou strukturu české ekonomiky jako velkou výzvu. Takže za mě je teďka novou výzvu pro tuto vládu modernizace české ekonomiky. Paní Trlifajová, vy už jste se hlásila o slovo, nevím, jestli vás k tomu přiměla ta zmínka o tom, co tady bude dělat tolik a tolik antropoložek. To je takový jako oblíbený vtip, který nemá žádný podložení. Antropologové se nacházejí jedno z nejlepších uplatnění na světě, mimochodem, co se týče zaměstnání. No tak, vidíte. Ne, ale prosím, hlásila jste se o reakci? Měla, když teda ostatní byl takový nedisciplinovaný, tak já bych se taky ráda dovolila. Jako, mě teď hlavně v tom kontextu, jak jsem to měla trochu víc čase, mě napadlo jedno velmi důležité téma, které už tady padlo. A to je ta otázka té zelené transformace. A to myslím, že to je obrovská jako příležitost reagovat na řadu jako problémů, které tady teďka padly. A zároveň to je velká hrozba v tom smyslu, že to opravdu může vést k jako velké polarizaci a růstu sociálních nerovností ve společnosti. A ty peníze, jako my pořád mám pocit, že ta naše společnost vede debatu o tom, jestli to je a jestli to je potřeba, ale to už se děje a ty peníze tam půjdou. A my vlastně nemáme nějaký jasný plán, co s tím dělat. Tak to myslím, že není vzdálená výzva, ale úplně akutní. No já tuto, samozřejmě ano, pan Vávra. Ještě hůř, je tady spousta politiků, kteří v kampani říkali, že to v tom Bruselu rozmluví. Že prostě oni tam přijedou a ten Brusel si sedne na zadek a budeme zase jezdit v dýzlech. No skoro, skoro to, myslím většina politiků tohle říkala v kampani. Takže za mě tohle je naprostá katastrofa. V čem jsou, paní Trlifajová, podle vás ta rizika? Pokud teda hovoříme o modernizaci ekonomiky nebo přechodu na zelené technologie, v čem vy vidíte ten potenciální problém? Příklad i Francie je velmi dobrý příklad. Že ve Francii se zdražil jako celý to jako demonstrace žlutých vest. Byly z části vyvolaný, jako samozřejmě to byla nějaká reakce na jako dlouhodobější frustraci společnosti, ale byla to reakce na jako velmi nešikovně provedený opatření, který mělo ambici vést k nějakým šetřenější spotřebě, konkrétně spotřebě benzínu. A my když ty opatření nebudeme právě dělat s vědomím toho, že tady chudí lidi nejsou jenom ty malinká skupina 2-3% lidí, nejsou to jenom Romové, ale že tady máme velkou část společnosti, která jako není schopná platit nečekaný výdaj, není schopná dát jako vstupní investici nebo zdražení energie je pro ně náročný, tak to povede k tomu, že se to potenciálně může kolem toho začít kulturní válka. To znamená, že najednou těch částí společnosti bude říkat, ta zelená transformace a tohleto to je něco, co se týká těch lidí z Prahy, těch bohatých nebo těch podnikatelů, to už je jedno, jak se ten příběh bude vyprávět a bude se stavět proti jakýmkoliv opatřením. A místo toho, aby to opatření vlastně, když se dobře nastavějí a budou jako dělaný s nějakým sociálním ohledem, to znamená, jestliže budou kolem toho vznikat veřejné zakázky, jsme schopni do těch veřejných zakázek dát nějaký sociální kritéria. Třeba na úrovni Evropské unie se připravuje směrnice o veřejných zakázkách, která mluví o tom, že subjekty, které dostávají veřejné zakázky, musí mít odborové zastoupení. V Americe se mluví o 15-dolarové mzdě ve veřejných zakázkách. Znamená tak, aby z té zelené transformace, z těch nově vznikajících pracovních míst, těch peněz, které do toho potečou, profitovala společnost jako celek. A to nejenom tím, že se vytvářejí nové pracovní místa, ale nějaké pracovní místa, které těm lidem nabídnou adekvátní slušné ohodnocení. To je jedna věc. A zároveň ty rostoucí náklady, to už jsme tady diskutovali, aby jsme byli schopni odhadnout, na jaký skupiny lidí můžou dopadnout víc a můžou jim způsobit větší problémy. A nějakým způsobem tomu buď cíleně nebo plošně podle toho, jaký typ opatření je být schopný předcházet. Ta moderní ekonomika, o které my tolik slyšíme, tolik můžeme číst, je to opravdu obrovské téma, pane Vávro, co ono to vlastně je? Co si pod tím můžeme představit, co teda patří do té moderní ekonomiky a co už nikoli? Já slibuju, že už dneska naposledy pochválím banky. Jo? A já je tady chválím, jak kdybych byl nějaký agent bankovní asociace, ale zrovna v tomhletom nám strašně pomůžou. Ten koncept, který jsme tady neřekli, se jmenuje ESG, neboli Environment Social Governance. A to jsou tři prvky, které do financování už tak 10 let strašně silně vstupují. Co to znamená? Když byste si dali kafe s generálním ředitelem ČEZu, tak vám řekne, že mu komerční banka nechce firmu financovat, protože má uhelný elektrárny. To není úplně snadné dát si kafe s generálním ředitelem ČEZu. Tak věřte mi, že vám to řekne. Jo? A to je ta síla, ta brutální tvrdá síla, která tu zelenou tranzici odpracuje za nás.
Vy prostě jako podnikatel na špinavý projekt neseženete financování. Vy prostě jako spotřebitelé na špinavé osobní auto neseženete operativní leasing. My všichni jako společnost budeme financujícími institucemi donuceni do nějakého chování. A o tom není sporu, o tom je rozhodnuto. Ale o čem spory jsou, kolik z těch více nákladů půjde z naší kapsy a kolik nám přispěje někdo jiný? Třeba v podobě vyšších účtů za energie? To ne nezbytně, protože dneska, když byste se zabýval tím, co se řeklo v Bruselu na téma energetická krize, tak tam se všichni shodli, že OZE jsou bezvadné, obnovitelné zdroje energie jsou bezvadné v tom, že jsou levné. Jo? Takže to nutně nemusí znamenat, že je to víc peněz. Paní Horská, vy jste použila ten termín moderní ekonomika. Jak ho přesně definovat? Já myslím, že to hodně souvisí právě zmiňovaný ESG, to znamená, je to sociální i zelená, neboli s ohledem na ekologii, odpovědná firma, nebo odpovědné chování, odpovědná ekonomika. Já často používám pojem udržitelnost. To znamená, ne nutně, ta ekonomika musí růst co nejrychleji, ale musí růst udržitelně. Firma potřebuje růst udržitelně. Domácnost se musí vyvíjet udržitelně. A to jsou věci, kdy na jedné straně máme vstupy a na druhé straně výstupy. A my, než budeme moc čerpat vstupů, sice na úkor krátkodobých vyšších výstupů, tak ale dlouhodobě ty vstupy, a to se třeba objevuje teď při tom, anebo po tom covidovém šoku, najednou vstupy, to znamená dostatek energie, energetických zdrojů, najednou kvůli dodávkám vypadne a výsledkem je prostě reakce trhu a to je růst ceny. A souhlasím s tím, že takováhle transformace do té moderní ekonomiky, do té sociálně odpovědné, do té zelenější ekonomiky, často někdo říká, tak nebude zadarmo. A to si myslím, že je věc, kterou si uvědomí všichni. Já mám pocit, že u nás to bylo zakázané téma před volbami a najednou teď se zase ukazuje na Brusel jako tím prstem, který za všechno může a postupně se také ukazuje, že to ale není ten nutně ten Brusel, který za vše může. A co je důležité si uvědomit, cena. A myslím, že Radovan, a někdo to tady už za nás zmiňoval, že cena ekonomice má velmi klíčový informační signál nebo informační roli. Pokud ceny rostou, tak mají právě motivovat nás, spotřebitele, abychom se chovali jinak nebo změnili chování. Takže nechtějme všechno tlumit, všechno za každou cenu podusit, protože to, co zdražuje, tak nám naznačuje, že toho je málo a že bychom s jeho spotřebou měli trošičku se mírnit. A ceny také pomáhají narovnat rovnováhu. To je přesně po tom covidovém šoku, kdy najednou tady byla nedostatečná nabídka, některé výroby nefungovaly a protože něčeho je málo a poptávka po něm je vysoká, tak to prostě roste. A nás to učí s čímkoliv a může to být zrovna ta energie šetřit. A co si myslím, že je velmi zajímavé a pro domácnosti extra zajímavé, je také zamýšlení se nad tím, jak i my se můžeme chovat udržitelně. A bavíme se tady o technologických změnách, to znamená bydlení, které bude téměř energeticky soběstačné, o jednotlivých lokálních zdrojích energie. A to jsou věci, které bychom tady v České republice mohli diskutovat, jak my můžeme přispět Evropě na to, aby vlastně byla jak ekonomicky, tak energeticky, tak ekologicky, tak sociálně prostě udržitelným spolkem zemí, které táhnou za jeden pro vás. A opravdu, nebude to levné a zrovna říkám a souhlasím, a tady jenom Radova není a nehájí tady banky. Ano, banky už toto svým způsobem podporují, není to ale úplně jakoby jejich zvůle či vůle, ale jsou tím také motivovány, aby se chovali odpovědně, jak z hlediska sociálního, tak ekonomického i ekologického a mezi náma a my jsme byla první banka, která mimochodem vydala první zelené podřízené dluhopisy, takzvaný podřízený dluh a bylo to motivováno ekonomicky, protože takový zelený podřízený dluh nastál méně než normální dluh a většina firm toto už pochopila a zjistila, že když bude něco možná zelenějšího, udržitelnějšího, tak vlastně ty zdroje budou levnější. Jenom bych varovala před zneužíváním, aby samozřejmě se to neotočilo pak proti nám, jak to bývá. Ještě jednou se obracím zde na publikum v sále Krajské knihovny ve Zlíně. Támhle vidím, pán se hlásí o slovo. Počkejte prosím na mikrofon a můžete položit svůj dotaz.
Dobrý večer. Jednoduchá otázka. Měla by se v České republice nebo v Evropské unii zavést uhlíková daň, když už se bavíme o informační hodnotě cen? Koho se ptáte? Všech. Kdo chce začít? Tak paní Horská. Tak já děkuji moc za dotaz. Možná jste, než jsme přijížděli sem, tak jste také zaslechl diskuzi Luďka Niedermayera na Českém rozhlase Plus. Tak Luděk Niedermayer to velmi hezky, jenom řeknu evropský poslanec, velmi hezky vysvětlil, že právě povolenky byly zvoleny jako alternativní nástroj, neboli spíše náhrada za něco jako uhlíkovou daň. A že povolenky, pokud by byly dobře nastaveny pravidla hry na trhu s povolenkami, tak by fungovaly a měly by fungovat lépe než uhlíková daň. Takže za mě, pokud se, řekněme, nastaví pravidla pro obchody s emisními povolenkami lépe, aby reflektovaly některá rizika, tak si myslím, že uhlíkovou daň nemusíme zavádět, protože ty povolenky budou hrát a budou plnit svoji roli. Ale pokud ne, tak samozřejmě diskuze je uhlíková daň, ale já sama bych byla pro to tržnější řešení a to je ten trh a řekněme s tím způsobem lépe nastavený trh s emisními povolenkami. Chce k tomuto tématu ještě někdo z hostů něco dodat? Uhlíková daň? Pan Pomer? Ne. Já bych tak ji zavedl. Vávra, ano. Radovan Vávra by ji zavedl. Roman Pomer se hlásil o jinou reakci? Já jsem neměl na mysli uhlíkové daně, chtěl jsem reagovat na paní Horskou. No můžete, reagujte. Já jsem chtěl říct, že jsem byl rád, že jste se mě nezeptal, co je to moderní ekonomika, mě osobně, protože podle mě ekonomika je věc, co mám peníze, tolik si můžu dovolit. Omlouvám se, že to říkám tak trošku laicky a trošku bych si myslel, že moderní ekonomika možná byla trošičku dřív, když lidé nevěděli, že si budou úvěr, brali si úvěrem dovolený, to bych já jako laik řekl, že to byla možná taková ultramoderní ekonomika kdysi dávno. A pak možná jenom ještě takovou poznámku, tady přesně zazněly ty zelené domy a ty domy s tou energetickou malou náročností. Ano, já to přesně vím, tohle je budoucnost. Ale opravdu, opakuju se, kdo to bude umět postavit ten dům, kdo bude umět to všechno nastavit. A to není jenom řemeslo jako takový, o kterém hovořím. Jsou to i ty digitalizace a všechno k tomu, co je potřeba. Jo? Takže musíme si uvědomit, že toto ano, jestli toto je moderní ekonomika, souhlasím, ale opravdu, kdo to bude umět udělat a postavit, aby to fungovalo jako moderní ekonomika. Lucie Tylifajová. Já možná tady jako navážím, že je to i taková jako velká výzva, třeba když v České republice v rámci ministerstva sociálních věcí existuje takzvaná aktivní politika zaměstnanosti. V tuhle tu chvíli cílí téměř výhradně jenom na nezaměstnaný lidi. Myslím, že to jedno velký téma je otázka jako projekt jako je restart Ústeckého kraje, Karlovarského, Moravskoslezského, se o těch tématech jako vzdělávání lidí v těch regionech, které jsou třeba strukturálně znevýhodněné, a vzdělávání dospělých mluví. A když se třeba podíváme na Evropský pilíř sociálních práv, tak tohle je opravdu jedno z velkých témat, to znamená vzdělávání dospělých lidí. A myslím, že když se vrátím k té sociální aspektu, dívat se na ty lidi, kteří měli vzdělávání, kteří potřebují podporu nejenom na nezaměstnaný, to myslím velká jako jedno z velkých jako trablí těch jako uvažování o sociálních problémů v Česku v posledních 30 let, že my říkáme, problém má ten člověk, který je nezaměstnaný, který bere sociální dávky, ale člověk, který pracuje v nejistý práce, jako OSVČ, jak se ukázalo třeba během pandemie, nebo na nějaký dohody, má extra nízkou mzdu, tak všichni ty lidi měli být cílem nějaký takový forem podpory, potenciálně, který právě směřují do kvalifikace pro tyhle ty schopnosti, které budou pro tu zelenou transformaci důležitý. A já bych jenom kratěnce ještě jenom řekla, já úplně rozumím té logice, že růst cen povede lidi k úsporám, ale když mluvíme o nějaký nejchudší, pak jako nízkopříjmových skupinách, mluvíme o třetině obyvatel, tak pro ty lidi to daleko potenciálně povede k frustraci a k nějakým sociálním bouřím. Tohle to musíme mít jako na vědomí, jako nedívejme se na to, aspoň se sedíme z pohledu člověka se střední třídy, se středními příjmy, ale mějme tu citlivost pro ty další skupiny obyvatel. Jen ještě, jestli je nějaký další dotaz z publika, ještě jeden bychom stihli. Ano, prosím. Ještě jednou navrátil, já bych to spíš komentoval, než se zeptal. Mně se zdá, že ta debata poněkud utíká od toho tématu, co by měl dělat stát. Já mám pocit, že i mnozí tady jako z členů té diskuze zmiňují hlavně to, co by stát měl dělat, jakože by měl
já nevím, přispívat na příjmově slabší a tak dál. A zdá se mi, že spíš jako potom státu pořád někdo něco chce. Kompenzace za covid. Jo, a teďka by třeba někdo chtěl, aby se stát zapojil do budování jaderné energetiky. Pochopitelně, jaderná energie je zhruba pětkrát dražší než ostatní zdroje energie a ČES se tomu vyhýbá do toho investovat, protože je to zatím ekonomicky nerentabilní a čeká, že do toho zasáhne stát. Všichni by po státu něco chtěli. Děkuji za ten komentář. Myslíte, že toho chceme po státu a případně po vládě možná až moc? Pane Vávro? Zcela jistě, to je střední Evropa. Paní Horská? No já si myslím, že se ukázalo, že když po tom státu chceme moc, tak to pak taky špatně dopadne. Jo? To bych upozornila tu covidovou pomoc. A já souhlasím s váma, že já jsem člověk, který spíše prosazuje osobní odpovědnost a vlastní aktivitu. A tady bych možná vlastně navázala na tu poslední připomínku. Jenom prosím kratičce. Je velmi důležitá vlastně aktivní politika státu v tom smyslu, že bude aktivovat lidi. Ne, že je bude chovat na kolenou a říkat dobrý, bude to dobrý, já ti dám penízky, ale že ty lidi bude aktivovat a bude jim uvolňovat cestu na trh práce. To já vidím roli státu. Paní Terlifajová, jenom prosím jednu, dvě věty. Dvě věty. Jeden vlastně důležitý hodně mluvit o tom, jak dělat ty věci participativně, jak zapojovat občanskou společnost, jak zapojovat lokální aktéry. A druhá věc je, když mluvím s nízkopříjmovými lidmi, když jsme na sociálních dávkách, naprostá většina z nich nechce být na podpoře. Ten pocit důstojnosti jim dává to, že mají práci a že mají práci, kterou se můžou uživit. Tak já bych tohleto hrozně ráda jako zdůraznila, že naprostá většina lidí opravdu nechce dostávat, ale chtějí mít pocit. Ten pocit důstojnosti a členství je skrze to, já jsem schopná se o sebe postarat. Říká socioložka Lucie Trlifajová. Děkuji vám, že jste byla hostem této debaty. Naschledanou. Naschledanou. Našimi hosty byly také Helena Horská, hlavní ekonomka Raiffeisen Bank. Děkujeme. Já také děkuji, hezký večer. Roman Pomer, prezident cechu obkladačů České republiky. Naschledanou. Naschledanou. A investor a ekonom Radovan Vávra. Děkujeme. Děkuji. A taková byla dnešní veřejná debata. Od mikrofonu se loučí Jan Bumba.